Tak jo, ahojte, vítám vás u dalšího videa. Dneska si dáme trénink s vícemistrem České republiky v benchpressu, s kamarádem Láďou Černým. Možná zkusím bench, nejsem si úplně jistý, jestli mě k tomu přemluví, ale je to dost velká pravděpodobnost, jelikož já benche nejezdím, jako vůbec, ale uvidíme, co se stane, takže se pohodlně usaďte a jdeme na to. Řekni mi, co dneska jdeš. Dneska jedu prsa a tlačím s chlupákem. Jaké jsou tvoje pocity z prvního benche? Nejsilnější na světě. Správná odpověď. Světový rekord 5x? Je to tak, to bylo 3x, ne? Jenom jim počítat. Kolik půjdeš dneska? Když to půjde, tak bych chtěl zkusit 130, 140, uvidíme. Podle pocitu. Vícemistr bench pressu. Tak. Možná nám 120 dabej. Radši bych to dával na biceps, ale. Tak tvoje pocity? Je to lehký. 140 kg. Malá gravitace. Okej, řekni nám své pocity. Jakož to vícemistr České republiky, říkám, že pro mě neexistuje gravitace. Ani nic není těžký, je to jenom gravitace lidi. Jak řekl Filip Grznár, všechno to je jenom gravitace. Řekni nám ještě nějaký tip na bench. Tvůj tip na bench. Ale můj tip na bench je, zaměřte se na své slabiny a pracujte na nich, takže jestli máte třeba slabou horní fázi, jako třeba dotlak, začněte jezdit čistě dotlaky, anebo třeba dipy. A vždycky se zaměřil na tu část, kterou máte slabou, a to mě třeba pomohlo extrémně zlepšit bench a třeba rozšířit duchobaj. Jo, gratulace. Děkuji ti.
ty jedeš, ty takhle se rozchodíš a tady vždycky stlačíš takhle lokty k sobě. Že tlačíš lokty, ale ne ty zápěstí, ale lokty k sobě. Tak doufám, že se vám líbil trénink. Teď bych chtěl ještě rychle jenom zhodnotit trénink, benče a všechno okolo. K benchům chci říct, že samozřejmě teoretický techniku a teorii jako znám k tomu, jenom prostě nejezdím, důvodů je mnoho, spíš je to takový osobní nenávist vůči tomu cviku, tak bych to nazval, nebo tak bych to zhrnul nejlépe. Jinak na to, že si myslím, že jsem poprvé jel benche, respektive poprvé jsem je maxoval. Já jsem jako v životě samozřejmě někdy párkrát bench jel, ale spočítali byste to na prstech jedné ruky. Takže s výkonem 120 kg jsem takový jakoby asi dobrý. Samozřejmě nějaký extra výkon to není, ale na to, že to jedu poprvé v životě, tak si myslím, že dobrý. Láďa vlastně dal svoje PR-ko 140 kg, což je hustý. Mu je vlastně 18 let, takže to je dost hustý. Jinak trénink si myslím, že je dobrý. Jinak teda ještě bych chtěl říct, že já vlastně mám deload, což znamená, že tento týden je odpočinkový pro mě, takže tady ten bench byl takovej mimo plán, ale jako co už. Nezranil jsem se, cítím se dobře, takže v pohodě. Takže tento týden byl deload, proto jste i viděli ty ostatní cviky jako takový lehký, hodně jsme jeli, takový spíš výbušně. Spíš jsem si tento týden prostě tak jakoby projel tím pohybem těch jednotlivých cviků, které já normálně jezdím. A na konci jsme si teda ještě dali pump, což no, já ve fitku, ve kterém cvičím, takový stroje nemám, takže aspoň jsem zkusil zase něco novýho. A teďka ještě budoucí plány s benchem. Tak tam úplně zatím žádný asi nejsou v nejbližší budoucnosti. Teď se chci zaměřit na overhead press. Tam chci zvednout co nejvíc, co zvládnu. Každopádně bych do roka chtěl zkusit powerlifting mít, respektive soutěž v silovém trojboji. A tam samozřejmě bench budu potřebovat. Takže asi potom, co si dám nějaký PR-ko na overhead press, tak bych ho asi zařadil i do tréninku. No. Jinak ještě plán byl původně si sednout po tréninku s Láďou a pokecat si s ním, a i na kameru. Jenomže jsem vybila baterka a neměl jsem náhradní, takže to se omlouvám, to tentokrát nebude, ale věřím, že příště se to povede a dáme i nějaký rozhovor s tím hostem, který ho budu mít. A ještě poslední věc, tak to je k nastavení té kamery. Tu kameru tam udělal jsem tam pár změn, respektive v tom videu, který jste viděli, tak v tom sestřihu, tak tam za stolik změn nebylo, ale teďka, co natáčím, tak už jsem si s tím nastavením pohrál víc, takže by toho šumění mělo být míň a ty barvy a všechno by mělo být lepší. Takže doufám, že i na budoucích videí to bude poznat. Takže děkuju za zhlédnutí. Můžete dát like, odběr a budu rád, když mi dáte i nějaký komentář a vidíme se u dalšího videa. Ahojte.